Nikdy se nevzdám, nikdy neustoupím. No nádhera. To je Winston Churchill, myslím. My jsme Ondroha Míry. Co k tomu říct? Milí Karlovaráci, že jsme pěkně v prdeli. Právě jsem se dozvěděl tady ve Filmcafé, že jsme nenazbírali ani nejmenší kvórum. To znamená, 13 000 to mělo být voličů. No, to je teda bída. To je bída. Já si to trošku projedem, ne? Co by na to? Ať je to kolo nejde ven. Ale dobrý, pořádný. To je on, to je pravda.